Zásah. Prince William. Výborně, zásah. No. A je to za dva okuly Prince William přímo do středu. No jak to vy snad máte ještě nějaké nároky? No a jaké? Ať rozhodne dřevěný rytíř Roland. No, ale čestně. No já bude na čestně, že? No to jsme tady všichni už viděli. A ještě všichni uvidíte nová. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. No jak vidím, takže celých sedm. No ano, vidíš, braku sedm otoček. Sedm, to princ nikdy nedokáže! Tak. Takže princ William. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, no vidím dokonce osm, devět, no ano, deset, takže v jedenáct, výborně, princ William celých dvanáct otoček, no necháme to tak, výborně, tak co tomu říkáte, brakusy, jak vidím, tak jste nějak zmohli. Ale při dřevcovém souboji, jeden proti jednomu, vyrazím ho ze sedla! No budete mít příležitost, ale nyní nechci.